zlatíčko, odkud se bere sníh? To je na dlouhé povídání, zlatíčko. Pověz mi o tom. Dnes ne, už musíš spát. Mně se nechce spát. Vypráví mi to, prosím. No tak dobře. Takže začít musíme asi od nůžek. Od nůžek? Nůžek je spousta druhů. A jednou dokonce existoval člověk, který měl nůžky místo rukou. Člověk? Ano. Ruce jako nůžky? Ne, nůžky místo rukou. Znáš ten starý dům na kopci? Tam straší? Ale ne. Kdysi dávno tam žil vynálezce. Vynalezl spoustu věcí, pokud vím. A jednou dokonce vynalezl člověka. Dal mu ruce, teda srdce, vnitřnosti, no prostě všechno. Teda skoro všechno. Víš, ten vynálezce byl hodně starý a umřel dřív, než toho člověka stihl dokončit. Takže ten chlapec zůstal sám, nedokončený a opuštěný. On neměl jméno? To víš, že měl jméno. Jmenoval se Edward. Říkala jsem ti, aby našim zavolal dřív. A zavolal si? Ne. Čím radši bude Bruče. Jinak byste si mě ani nevšimli. Ty jsi vašim taky nevolala. Ne, ale doma nemáme policejní režim jako ty. No, tak díky za slyšení. Čau. Ahoj. Pojď. Pojď, pomůžu ti odeslat. Podáme si ruce. Ne to slova. Edvarde, tohle je Kim. Kim, tohle je Edvard. Ahoj, já jsem Kim. Některé ty sochy, co Edward vystřelil z těch živých plotů, vypadají opravdu dost divně. Běhá mi z toho mráz po zádech. Měli byste vidět ty klauny ve dvoře, paní Joyce. Kim. Zdraví tě, Kimbo. Ale A ne, neboj se, Eddie, ona počká. nech toho. Nech ji jdeme, pojďme. Děti, už někam nechoďte, bude večeře. Mládeží ke stolu, Kate, večeře! Má nově vymalováno nový skříně, novou kuchyň. No, prostě všechno, není to úžasné? To je ano. Žime, neříkal jsem, že maminka má taky novou kuchyň? Jo, táta si taky nakopl spoustu nových hraček. No, televizi, CD přehrávač, video se 4 hlavama. Jak je to asi je být takhle boha? No jo, ale táta to má všechno pod děkuju. Táta to má všechno pod zámkem. Má na věci vlastní pokoj, nenechá mě na to ani šáhnout. Dokonce mi nechce přispět ani na ojetý auto. No, podle mě to dělá záměrně. Chce, aby si našetřil sám. Budeš si ho víc vážit. Tati, Jo, vlastně, když už mluvíme o penězích. Ty si prý nebereš vůbec nic ze své výpomoci u sousedek. Ale byle, čo jsme dneska upekla sušenky. Zlatíčko, za sušenky si nekoupíš základní životní potřeby. Za sušenky si nekoupíš třeba ojetý auto. Ano, přesně tak. Můžeme? Přesně tak. to já nemůžu jíst. Bral to rukama a myslím, že to je to není. Omlouvám se. To je v pořádku. Chceš pomoct vítězky? Ne, to je dobrý, nic se neděje. Já vás zlatí. Omluvte mě, slíbil jsem paní Marčí, pomůžu se zahradou. Eddie, pak já! To je dokonalé! Jak jenom to nemůžeš zvládnout, Eddie? Eddie. Něco tak vzrušujícího jsem ještě nikdy nezažil.
čas podpořit můj měnící se vzhled. Že Penny? A co my? Že nám taky nedáš košem Edičku? Dámy, víte co, běžte domů. Edvard Chudáček ostříhá už nejmíň 20 psů. Je jistě unavený. Víte co, běžte domů. My vám zítra zavoláme, ano? Dobře, nashledanou. Pa, Edi. Ahoj, Edi. Ahoj. Víš, kde je ten klíč? Máš ho? Ne. Přísahla bych, že ho mám tady. Co chceš jako teďka asi dělat, jsme v koncích. Nemáš klíče? Ne. No tak co? Díky. Dobrá práce to. Na zámku není ani škrábnutí. Ale kdyby chtěli někdo k jakým do pokoje, houpni na nás, jo? To je vůbec! Víš, co nestalo? Uděláme si přestávku. Vždyť si mohla ubílířit. No a? Co ti nevím, tak záleží. Ty vole, škoda, že jsme to nenahrávali, to by byla bomba vidět to ještě jednou. To je fakt dobrý. Tady budou umyvadla na mytí hlavy. A tady budu stát já a vítat zákazníky. Ale hlavně ti chci ukázat, co je tady vzadu. Pojď. Tady jsou naše skladovací prostory. Ale dneska potřebuji, aby se mi s něčím pomohl. Zlato, ne, na to nešahej, to jsou pojistky. Je nebezpečné na mě šahat. Nestačila ti ta rána od mikrofonu? Tak tady si pěkně sedni a mám tu plastiky. Chceš je ukázat? Ano. Tak jo. Tady ta je tmavě modrá, ta je moje oblíbená a je sexy. A hlavně ti chytí všechny odstřižky vlasů. A tady ta je taky jedna z mých oblíbených, ta je taková tmavě červená a To se mi líbí. tu se člověk kolem sebe takhle omotá. To je moc hezká. Ale Teddy, ty se třeseš. Já taky. A tak dlouho jsme čekali na tuhle chvíli. Promiňte. Edvarde, vrát se, to mi nemůžeš udělat! Tak pardon. Já se ti říká, ať to nepiješ. Víte, že zde třetí světová válka? Jde. Nevím. A Číňani zjistějí, že rejže je jenom příloha. Omlouvám se, že jdu pozdě. Ahoj. Promiň, musel jsem začít bez tebe. Chceš? Tak co, Edvarde, měl jsi úspěšný den? Paní Joyce mi ukázala, jak veselou. Mohla byste tam mít kosmetický koutek. No to by bylo úžasné. Bezva. A pak mi ukázala místnost a tu by se celá slékla. Edvarde, nedokážeš si představit, jak moc ti fandím. V tomhle podniku se toho opravdu hodně přiučíš. No, přece zkušenosti s vlastní firmou se úplně vůbec nic nevyrovná. Ne, že bych to někdy zkusil, ale chlap si prý nedokáže představit větší zadosti učení. Tak je banka, co? Matka? Banka, jo, vezmi si půjčku, založíš firmu, s tím talentem a pověstí to půjde jako po másle. Ten chlapík nám dá peníze na ruku. No tak. Nemůžeš to nějak udělat ty? Ten pokoj je na zámek a Edvard nás musí dostat dovnitř. No a proč mu nemůžeš vzít klíč, když otec bude stát? Ty to nechápeš. Otec ten klíč na životě z ruky. Pan Žiletka pro tebe udělá všechno. To není pravda. Ne, schválně, proč se ho nezeptáš? Běž! To není fér, že se nestydíš. Nestydím, jinak to prostě nejde. Já už si hlavu nalámal dost. Co pak nechceš mít vlastní auto? No jo. Chci. Edvarde, můžu bys nám pomoct? Pojďte, jdeme, potichu. Jimmy, svítí tam světlo. To se zapíná automaticky. Říkal jsem ti, že našel děli na víkend. Kolik to je? Tak. Tenhle člověk ti něco ukradl? Když jsem ti přece říkal, že mě okradl, ne? Tak
to řekni jeho rodičům a on ti to bude muset vrátit. To už jsem zkoušel, jeho rodiče jsou stejný jako on. Slíbil si Kim, že to uděláš, ne? Sakra, ten názor tady má zvláštního Kim, co máme, Kim, pojď, začni na mě. Já zpátky nejdu, otec by na mě podal žalobu, pojď. Ano, tím spíš, až nás Edward prozradí, tak ho zabiju. Nevíme, že tam jste! Vyjďte na hlavu! Zvedněte ruce na hlavu! Zvedněte ruce! Má něco v rukou, odhoďte zbraně! Odhoďte zbraně, vyzývám vás naposled! Nechte mě, abych střílel! Odhoďte zbraně! Ne, my ho známe. On má takové ruce, to nejsou zbraně. Musíme tě zapnout. Zlato, co ti to napadlo? Ach jo, je to moje vina. Proč jsem ti nešla víc příkladem? Viděl jsi, jak závidím Jimovým rodičům. Edvarde, co jsi s těmi ukradenými věcmi chtěl dělat? Lehkovážně jsem pronesla, že ty peníze na salon nějak seženeme. A nikdy jsem nemyslela, že bychom je měli krást. Edvarde, krádeží nic nezískáš. Krádeží získáš maximální problémy a těch máš až na hlavu. Edvarde, proč jsi to udělal? Na to můžou ty televizní programy. Ta pitomá televize. K tomu někdo navedl? Tím, že už by se měli jít. Jakmile bude soudní přeletí, dáme vám vědět. Ano. Zdraví, co? Mně se nikdy nezdal dobrý. Já jsem vás varovala, nebo ne? Co to tady zase? Viděla jsem na něm znamení Satanovo. Vy jste nedbali mých varování. Ale teď si dáte pozor, protože teď ho vidíte také. Máte, co jste chtěli. Slyšeli jste prý, že má vykradl? No, no. Mohl vykradl. Mohl vykradnout mě, mohl to být můj dům. Nebo kohokoliv jiného, ale stejně. Víte, že prý psycholožka zjistila, že je na hlavu? A se spadnou na hlavu. Hele, Pek a Edward, jdeme nás nevidět. Štějte. Mohla bych ty kytky zalít. Já je můžu nastřídat jako živý plot. To by možná bylo dobré. Halo? Peggy, jsi tam? Slyšíš mě? Jo, jsem tam. No, co jsi chtěla? No, jenom Edward má zítra volno, tak kdyby se chtěla něco ostříhat. Promiň Peggy, ale já už zrovna zítra něco mám. No, dobře, tak když nepřijdeš se nechat upravit vlasy, tak doufám, že aspoň přijdeš na tu vánoční oslavu. Vy ji nesrušíte? Budete ji dělat i letos, jo? Samozřejmě, že ji nezrušíme. Proč bychom ji měli rušit? No, potom, co se stalo, by se třeba mohla stydět, víš? No teda to bych mohla, ale nestydím se. No teda si myslet můžeš, ale nemáš pravdu. Peggy, nevyšiluj. Hele, promiň, já už budu muset jít. Měj se, papa. Nepřijde. To nevadí. Když nepřijde ona, přijde určitě někdo jiný. A nutně. Ty jsi tady? Neublížili ti. Mě si zkrátí. Snažila jsem se Jima přemluvit, aby se vrátil, ale on se nedal přemluvit. Díky, že jsi nás neprozradil, že jsme tam byli. Ale to se stalo. Muselo to být hrozný, když ti řekli, kdo tam není. Ale já jsem věděl, že tam bydlí Jim. A tak proč to udělal? Protože jsi mě o to poprosil. Kimbo! Kimi! Nech mě, už se mnou nechoď. Co je? Mohu se přiznat. Co je? Namluvil jsem tátovi, že je Edward zaostalý, takže ho pustili dřív, co ještě chceš? Byla jsi tam stejně tak jako já? Ale víš, že já jsem to nechtěla udělat. Ale byla jsi tam.
Pitomec. Edvarde, musíme se spolu vážně promluvit. Posaď se. Edvarde, ty závěsy a ručníky, co si rozstříhal, možná jednoduše nahradíš, ale naší důvěru jen tak zpátky nezískáš. Dobrá, malá morální lekce. Jdeš po ulici a najdeš kufr plný peněz. Nikdo kolem není. Co uděláš? Tati, tohle je vážně hloupý. Kim? Edvarde, Bych si ty peníze nechal. Edvarde, Nakoupím za ně dárky lidem, které mám rád. špatně. Jo, každý ví, že má žen na policii, ne? Správně, Kate. Ale zamyslete se chvíli. To je to nejhezčí, co by mohl udělat. Já bych to udělal taky, tati. Prosím tě, Kim, nezáleží na tom, co je hezké, záleží na tom, co je správné. Ale ty se Edíka nějak podezřele zastáváš, to se asi Jimovi líbit nebude, co? Ježiš, zmlkni. Nebože! Není divu, že Edvard nerozpozná dobro od zla v této rodině. A vůbec, musíme se připravit. Vánoční oslav bude jako každý rok. Byle, miláčku, běž prosím tě koupit minerálky. Kate, nechci si zahrát nůžky, papír, kámen? Proč? Je to otrava, pořád vyhrávám. Co pak nemáš žádné vychování? Budu u Maxe, budeme si dělat úkoly. Ale do 9 doma. No jo. To nic. Pojď, Beruško. Můžeš mi nazdobit stromeček. Hej, ty svině! Bastarde, co si o sobě vůbec myslíš? Co? Jimmy, nech ho! On to Au! Tak se ti to konečně povedlo, to jsi neměl. Ne, Jimmy, to fakt nic není. Kuhni, ještě jednou jsem neřekl, zabiju tě. Hej! Zavolejte doktora, řízl Kim, proč nás tady vlastně všechny otravuješ, co? Vypadni! Proč jsi to udělal? Chtěl ti ublížit. Nechtěla, ty to dobře víš. Blázníš, vždyť jsem ho viděl. Jimmy, já už tě nemám ráda. Běž odtud, slyšíš? Běž! Mám se tě vzdát kvůli tomuhle? Vždyť to ani není člověk. Běž odtud! Neviděl, s kým šel Edward. Neviděla, to se stalo. Oni se pohádali. To je v pořádku. Je to jenom škrábnutí. Ukáž. To je krve, viď? Přišel jsem, hledám toho s divnýma rukama. No, on... Není tady, že jo? Ano, děkuji. Neboj, bude v pořádku. S tatínkem ho určitě najdeme, až se vrátí. Díky, že jsi mi zavolala. Byl jsem až zamyslel a nikde jsem ho neviděl. Dobře, se jdeme do auta a hledáme ho hledat. A kde je Kate? U Maxe. Jsem ještě zkazil. A ty jdeš kam jako mladá dáma? Ne, ty nikam nejdeš, kdyby se někdo vrátil, tak tady počkej. Jdeme. Pane Mariko, přestávajte sem rychle! Podívejte! Co se děje, máte toho kluka s divným Jo, ten tak snad tam tím směrem. Šel tamhle! Ale policistu. Oni ho nenajdou. Musíte něco udělat! Je to ďábel! Jdem. Prostě. No, možná tě Kim odhadla správně. Možná slyšet agresivní, nafoukaný pitomec. Edvarde, Jsi v pořádku? ano, a ty? To jsou všichni. Venku. Hledají tě. A ty mě. Víš, na Vánoce jsem měl dostat normální ruce. Můj otec, který mě stvořil, mě chtěl dát jako dárek. Ale když mě chtěl vyměnit, tak najednou upadl. Nehýbal se. Chtěl jsem ho probudit, ale nešlo to. On tam ležel a já nemohl nic dělat. Tohle je můj nejkrásnější
nejkrásnější vánoční dar. Tak čau, Maxi, zítra. Nech se ublížit, já jsem tvůj kamarád. Edvarde, nech toho! Neubližuj! Co to děláš, nech mi být? Ne, oni nechtěli ublížit, to je nedorozumění. Zavolejte někde na policii! Policie! Honem! Jsi v pořádku. Co se děje? Máte toho kluka s nůžkama? Ale nic se nestalo. Je to jenom škrábnutí. Víte co, odešel. Nechme ho jít. Pojďme domů. To nemůžeme, co když se vrátím? Pane policisto, přece ho nenecháme beztrestně odejít. Jo no, neměl, jako prostě odešel, tak jako... Nedáme, já to zařídím. Hej, vraťte se! Chci se na něco zeptat? Kam šel? Pojďte za ním, rychle! Ne, Jime! Co kdyby se něco stalo? Musíme za nima, honem, jdeme! Jdeme! Tak jdeš, utíkej. Co se stalo? Dostal jste ho? Vidíte něco? Kde je? Víš, co ho nezabil? Je mrtvej? Vydáme, už je po všem, podívaná skončila. No, já... A kde? Musíte nám to říct. Jo, honem, my to chceme vědět! Už je po Je všem. mrtvej? Už je po všem. A je jdete? Jako já se chci ještě zeptat na něco? Vraťte se, já s váma mluvím! Jako promiňte, tohle není slušný vychování! Tak za ním půjdeme. Najdeme Budeme se muset sami. jít sami. Ne, to bychom neměli. Ale měli. Nech Budeme do něho a já budu s váma. Budeme tam muset jít sami. Když se policie nestará, to se mi snad jenom zdá. Jo. Jo, ale tudy se to nedostaneme, musíme to obejít z druhé strany, pojďte dámy. Jdem! Ano, Blížil jsem Kay. ne, nic jí není, jen se polekala. Edvarde, já měla takový strach. Já myslela, že jsi mrtvý. Ale já ne! Jime, ne! Svině! Nech ho bejt! Svině jedna! Co? Hm? Pojďte, rychle! Je tam už něco vidíte? Jen za ním běž a kdo ví, co jí udělal. Bože, pane Bože, to je mrtvá! Je mrtvý? Co se stalo? Zabili se s Jimem navzájem. Spadla na ní střecha tady vedle, vidíte? Neříkala jsem to! To je hrůza, boží trest! To je strašný, já jdu domů. No, tady už jsme zbyteční. Už taky půjdu domů. Zavolám Jimovým rodičům.
S Bohem. Babi, a pokud ho nikdy neviděla? Od té doby už nikdy. Jak to víš? Protože jsem to byla já. Mohla si za ní jít? Pořád ještě můžeš. Ale ne, já už jsem stará. Ať se mě radši pamatuje takovou, jaká jsem byla. Víš, když k nám přišel poprvé, nikdy předtím nesněžilo. A myslím, že kdyby tam teď nebyl, tak by nepadal sníh. Nikdy pořád ještě tančím mezi bačkami.